Čiže čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeeper.cz a já vítám u dalšího dílu ze hry SnowRunner. Dobře, ještě můžeme zkusit teoreticky tady s tím, kdybych tady dal vysoký detektor kovů, yes. Tady detektor kovů, takhle, teď nevím, jestli to není nový, ty vole, těžko říct, ale je zamčený. Ne, tak to není nový, vlastně to už tam bylo předtím, ale akorát to nemáme tady nějak odemčený. Tak, jakože mohl bych tady nechat ten jeřáb, ale já ho vyrvu. Zbytečná zátěž. No zkusíme, co tady bude za možnosti s tím, co tam bude za ty návěsy. To by jako teoreticky šlo taky, no. Záleží, kolik to bude mít slotů. Tam předtím to vycházelo, že by se mohl vzít 3. Jo, tady tenhle vlastně. Super těžký návěs, ty vole. Jako nevím, jestli to tam vytočíme nějak v pohodě, jestli to je dobrý nápad, ale s tím bychom vzali jako 4, no. A tak já to zkusím, no. Ty vole, doufám, že to není jako chyba tohle. Snad to není chyba vzít sem tohle. Trošku se toho bojím. No ale rozhodně nepojdem přes ty skály, to by byla asi trošku blbost. To bude muset jet tudy. Doufám, že teda tady není takový... Není moc velký průšvih. Ale to by mohlo být dobrý. No to bude zajímavý, jo. Spuštěnou nápravu máme. No v nejhorším to resetneme a tadyhle ten návěs prostě tam necháme někde zahozený, že no. Klasika. A už to začíná. Tyhle to musel natěsnout, tady ví. To bylo v pohodě, to... Jo, tam je ten beton, ty vole, už to začíná. Jsem to trhnul víc, než jsem jako myslel, teda respektive asi zatočil víc, než jsem myslel. Ok, musím si víc nalíždět, protože tohle extrém, tenhle návěs. Ok, já se aspoň zapnu majáky. By se neřeklo. V pořádku samozřejmě, vůbec jsem se tady to... Vůbec jsem se hnedka při výjezdu nesek, samozřejmě to hnedka svědčí o tom, že to je dobrý nápad použít. Rozhodně, že jo. 100% prověřeno. Buď dobroduch a jeď přes kameny, ty krása, s tímhle by to byl fakt masakr. To by byl jako dobrý masakr. Ale no, tady je docela místa, no, a já si ještě budu jako nalížet, co to půjde, že jo, takhle. To bylo vyměřený, samozřejmě to nebyla náhoda, že jsem se to tam netrefil. To je úplně jasný, že jo. Ty vole, teď, jo dobrý, tady jde vlastně rovně naštěstí. Teďka vlastně jo, no. No ale tam potom, no. To nějak dopadne. Bacha na levo, točil zatáčku, ještě jednou vytrestala. To bude určitě v pořádku, samozřejmě. Úplně. To jsem si možná nadjel až moc, ale já jsem si tam nebyl jistý úplně těch stromů, těma stromama. Tak teď si dám radši návod na všechny, ty vole. Ať je to v pohodě. No to bude hustý, ale hlavně až to naložíme, ty vole, to bude strašně těžký. Teď z kopce dobrý, ale do toho kopce to táhnout. No uvidíme, to bude, já budu věřit tomu, že to bude v pohodě. Budem tomu minimálně věřit. Tak jako pak bude zásoba na ty koleje aspoň, no, a jde to s tím docela rychle převést, si myslím. Takže to má zase výhodu, ale tudy jsem ještě nejel, jo, tak tady to budu se teda dobře stočit, no. Pořádně si nadjet, protože ten návěs je prostě úplně obrovský. Ty vole, tak to nevím, jestli vyjde. Ty vole, to je strašně dlouhý návěs, ty vole. Musím vzít úplně takhle, jako. Stejně jsem se možná tam trošku, jako... Ne, pozor, to jsem zapadl jenom, tak to je v pořádku. Já myslel, že jsem se tam chytnul, počkej. Se tady trošku takhle... Jo, dobrý. Tady trošku chytnu a bude dobře. To je v pořádku, vůbec se není třeba ničeho bát, že jo. No vidíte, jsem zpátky na silnici. Všechno v pořádku. Jdeme to přes kameny, je to z kopce, to půjde. Jako teoreticky směrem zpátky by to šlo možná, ale ne, já to radši nebudu zkoušet. Ještě to bude těžký úplně strašně, ještě bych se s tím převrátil, ty jo. A on je hlavně blbý, že já ten náklad, kdybych se s tím převrátil, tak ho budu muset úplně brutálně někde schánět, takže já ne, o ten náklad ani jako nesmím přijít, že jo. Tady je aspoň dobrý, že můžu to vzít takhle přes ty rohy. Ty vole, tak to vyšlo. Kamo, to je vypočítaný, jak se vyně to... Okej. Tak to jo. Tady je náš milý vlak. Ne. Ne.
Jako vážně. Počkej, tak já to musím vzít víc. To bude v pořádku sama, nepočkej, já to vezmu víc takhle. Ty vole blbý koleje. Jo. Narval jsem, ty vole, to musím prostě prorazit asi no. Prostě pořádně to pro... Ty vole, tady to je v pohodě třeba, ale tam na tom místě... Tady ten přejezd dobrý, ale tam to chybí ten beton, takže to je pak trošku problém no. OK. Tak to bude sranda. OK, tomu se říká zásoba plechu, ty vole. Měl jsem si tu točnu trochu blíž ke kabině, jestli to šlo, to právě nešlo. Tam byla prostě tahle možnost, pokud vím. Počkej, tady to nešlo projet. Jo, tak já se tady musím otočit, no tak to je perfektní. Možná jak to bude nejlepší to vzít. No nebo počkej, já to možná proco... Jo, já to udělám jinak, já to vycouvám. Já se tady nebudu otáčet. Teda ne, že bych to celý vycouval, nejsem blázen, ale jakože... Najdu tady takhle. No, to bude lepší. OK. Zkratkou, ne, já to radši nebudu ani zkoušet, ještě se tam zaseknu a... Bude průšvih. Teď to musím ale fakt jako vychytat. Dobrý. Projel jsem to. V pořádku. Tak. Teď to zvládnout, projet tudy. Jo, to by mohlo projít. Tady to nesmím už moc stáčet. Jo, dobrý. Pohodě, tak já si radši ať nejedem nějak blbě, protože tady na tom celkem záleží teďka. Tam máme skoro všechny zásoby toho plechu. Tak si tady radši trošku označím cestu. Aby mě záhadně nenapadlo jet jinudy. Než si tu cestu určím. To je zásobička. Ty vole, tady by mohly být? Ne, to bude dřevo asi. Ale tak to se dá taky využít vlastně, to se taky hodí. No tak teď to bude teprve zajímavý. Tak to počkej. Já si tady radši posunu čas zase. No ale jako, tohle teprve bude, tyjo. Dovezem tady brutální zásoby toho plechu, malcovanýho. Pak tam budeme mít, tyjo, ten materiál konečně na stavbu těch kolejí, nebo na výrobu těch kolejí a budeme moct tam budovat železnici. Jo, počkej, to bylo tohle vlastně. Tak to počkej, tak to takhle nepůjde. Hele, já to musím si tady trošku nějak rozumně nadsouvat. Teda respektive nadjet. Ale najdem tudy. A teďka to projedem úplně takhle. Prostě najedu co nejvíc, ty vole, ono to ale možná i na tu druhou, i že, ne dobrý. Naštěstí, já jsem docela rád možná, že to nemá zatáčecí nápravy ten návěs, protože jinak by to sejmulo i ty stromky tam, teda takhle možná sejmu taky, ale když to vezmu úplně takhle. Tak by to, no nemusel jsem vzít tu skálu, ale takhle by to mělo vyjít. Musím trošku se držet víc vlevo ještě, tady to je fakt jako... Je to hodně těsný, ale jako dá se to no. Ale je to hodně těsný, to se jako musí nechat. Zvládnout se to zvládne asi. Tak. To byla doufám nejostřejší zatáčka. Tady tam myslím, že ta cesta už nebyla nějak moc hrozná, doufám, že nás unese ten most. To jsem nestudoval, tyhle tam to taky vyšlo, koukám pěkně těsně. Jo, teď ještě ten most, teda ten most, ten kopec bude asi zajímavý. Jo, pozor, tam ještě vlastně bude jedna ostrá zatáčka, no. A jako on docela výkon tenhle ten... Jo, kdybych si tam býval teďka dal možná ještě ten výkonnější motor do toho Western Staru, tak by to možná bylo ještě víc v pohodě. Protože jako ono tady, že jo... No ten most prostě, teda ten most, ten Western Star jsme tam měli možnost dát ještě výkonnější možnost. Výkonnější variantu. Ale to právě, že bylo, že to víc žralo hodně. Tak jsem si říkal, že to tam dávat nebudu, ale teďka třeba bych to možná ocenil. Protože tady jako palivo je docela v pohodě, nebo si tady v nejhorším prostě přijedem cisternou. Ale tady spíš oceníme ten výkon, no. Nebo to můžeme kdykoliv odpojit a prostě si dojet na benzinku, dotankovat a pak jet zase zpátky, že jo. Kdyby bylo jakože úplně nejhůř. A kdybychom to dobře odhadli, kdy teda jet pro to palivo. No nebo si teoreticky můžeme resetnout taháč, že jo, a ty vole, tady ten návěs, teda tady ten most, celkem wow. Jo, tady teďka, jo, tady, počkej, já se radši, jo, teď musíme tady sjet, no. Oj,
Tak to já radši teda ještě najdu nějak inteligentněji možná. Protože já musím úplně nadjet tady. Ono se to fakt nezdá, ale ono jako... Tak jsem bohnul cedule, to nevadí. Tady každý cestu zná, že jo, tady to všichni znají. Ne, jsem tam škrejchnul, ono mě to trošku takhle vzalo. A dobrý. Asi v pohodě, jsem si možná ani nemusel tolik nadjíždět, ale radši víc, než abychom si tam potom zasekli někde. Ten nejhorší, tam jsme byli na tom nádraží, ty krása. Jako ono by to možná šlo tady přes ty koleje třeba vzít, ale jako říkal jsem si, že to radši nebudu riskovat prostě. Že to radši vezmu po té silnici. Ať je tak jistější, že to bude v pohodě, opravdu skutečně. Tady je teďka další most. Ty kdyby pod náma prostě ten most trupnul. To by bylo báječný, že jo? By se prostě propadlo. Takový náhodný event nějaký tam. A pak musíte ten most stavět znova, to by bylo perfektní. Se ještě pojďme radši na mapu. No tady asi jako jasný kam jet. Ale tak jako kdyby náhodou. To tady je pak vylepšení, tam by se dalo zajet. Třeba by to bylo vylepšení na tam ten nákladák, to by mohlo být. Na ten, co jsme tam našli předtím. To by nebylo úplně na škodu. Že já to chtěl vlastně projet předtím tam. No to je jedno, ono to zvládne. Jsem to nechtěl vůbec projít tím bahnem, když ono tady najdýždě tam do toho by asi byl. Ale to má velký kola, to zvládne. Schválně. Teď jsou nápravy toho návěsu v bahně, ale myslím, že to je úplně na pohodu. Jo, dobrý. Jsem se trošku bál, aby jsem tam nezapadl, ale úplně v klidu. Tu krosu, tam dole úplně sešup. Tak to je jiná tohle, ty vole. To je celkem masakr, jo. No tak jo, tak tady jsme snad, teda doufám, úspěšně dojeli, ještě to nechci zakřiknout. Tak. Ještě se ze všem nemusíme vykládat. OK. Krása, jo. Tak, asi ze všeho vyrobím ty plechy. Tak, a... Teda ty trámy jsem chtěl říct. A teď si ty trámy naložíme. To bude teďka taky hustý. To bude hodně hustý. Takže máme teďka... Počkej, ještě jeden vlastně. No, takže máme 4 ty trámy. A každý zabírá 2 sloty. No ty krása. Tak to bude taky dobrý, no. A to teda musíme dovést teďka do té. Tyjo, tady ta zatáčka. A když my jsme vlastně ten už projížděli, jak jsme jeli sem, tak to se zvládne snad akorát tu jednu zatáčku tam, nebo tu křižovatku zvládnout. A bude to snad v pohodě, no. Tak doufejme. Takže když to vezmeme takhle. No, to snad. Snad to vyjde. Tak počkej, teď ještě se tady ale se, asi budu se otočit opravdu. Čili je nějaká cesta. Jak to pracoval, tyhle, co to tam je? Jo, tady je nějaká cesta, ale já bych se tam moc neto. A tyhle, nevím, jestli to je úplně dobrý nápad. Jako já bych tam mohl nadsouvat tam. Že tam je takový to rozbahněný. To já to zkusím jako prvně otočit tady, jestli se to povede. Jako není tady úplně moc místa, ale asi by se to mohlo povést. Teoreticky by to mohlo se podařit. No. Tyhle, ať se tam nezaseknu o ten. Teď jsem nemyslel o tohle teda původně. Jsem myslel o ten beton spíš tam. Ty vole, vůbec nevidím, jak to tam vychází, ale asi to na milimetry vyšlo. Protože já jsem se bál, ty vole, ta kamera mi trošku vytáčí občas v tom snowrunneru upřímně. Já jsem se bál, aby to nevzalo zadkem návěsu o ten beton, ale dobrý. Teď ještě tohle. Hej, to je na strašný milimetry tohle. Uf, dobrý ty krása. Tak jsme se otočili. To jsem rád. Všechno úspěšně prošlo. Pěkně, tyjo. Ten výhled mě vždycky dostává tady, tyjo. Tyhle, teďko to projedem prostě rozjetý. Ty vole, to jsem... A jo, ono to asi projede v pohodě i takhle. Jako možná tady teďka se vezmeme ten náklad, tak to je váhu těžší. Nevím, jestli se tam nějak řeší nějaký rozdíl, možná to je... Teoreticky by to mohlo být lehčí váhou možná. Ono to jedno zabírá víc místa, ale váhu by to mohlo být teoreticky lehčí. A jako, dávalo by to smysl. Ale nevím, jak moc to mají udělaný takhle, jak moc se na to hraje. Jak moc se to tam jako řeší, to je otázkou. Ty vole, tady to je teda taky na milimetry. A dobrý. V pohodě. Natankovat to by asi pomalu chtělo, no, ale já teďka radši...
Tak si natankuju, když tak potom, až to dovezu tady. Teďka hlavně musím jako to nějak po kupě dovést a to nám jako vystačí palivo snad. Ještě mám třetinu nádrže. Stačí dojet jenom tady kousíček ještě. A nějak to tady rozumně stočit, tyjo. Což... Tyba, to bude zajímavý tady. Já to musím pustit hodně sem. Protože tady ten stožár není moc dobrý. Já to musím vzít hodně tady až k těm pařezům, opravdu. Tady by to fakt jinak neprošlo, se obávám. No, ok, tak jsem to asi zbytečně přehnal, ale tak radši, že jo. Pořád lepší, než to tam napřímo stříhnout. Tak, ok. Hej, zdá se mi to, nebo použili úplně stejný model té továrny tady, ale jo, jako jo, no, vypadá to, že jo. Tak, každopádně já to vyložím. No a už tady máme 5 z 2 kovových trámů. To znamená, že už se dá jakoby vytvořit, co se týká těch kovových trámů, tak se dá vytvořit 2 kolejnice. Ale ještě potřebujeme dřevo. Ještě potřebujeme nějaký dřevěný prkna tam. Jako myslím si, že nějaký dřevěný prkna by možná mohly být tady, ale nevím kolik. Tam si myslím, že jich nebude moc, takže tam bych klidně teďka jel něčím dalším. Respektive bych tam asi přejel tímhle. No, jo, počkej, trošku detail menší, ono bych na to možná mohl dát jako třeba nástavbu. To by nebylo asi úplně na škodu. To vezmu zpátky. Musíme si tam dát tu nástavbu. To je nutný. Tak, ale to jsem nechtěl, takhle jsem to chtěl. Nevím, proč to podávám, když to je zdarma, ale to je detail. Asi jsem nechtěl, aby mi to leželo na skladě, nebo nevím. Tak. Pořádku a teďka. Ale já zkusím projet semka. No. A jeden. Tak uvidíme. Ne, pak musíš vytvořit dole na mapě, keď kam přivezeš sklady. To jako jo, ale ono některé ty materiály se dají získávat i jako z nějakých těch staveb. A já už teďka nevím, co je z týdle. Je možný, že tam budou cihly, jo. Já si teďka právě nejsem jistý, co tam bude. Ale zkusím to zkoumat minimálně, protože jsme tam ještě nebyli. Tak tímhle to bude prozkoumat asi v pohodě. Ještě, že nemusíme platit nějak za palivo. Záhadně. To bylo co špatný. Ty vole, to mi trošku se mi vymklo kontrole. Vůbec jsem tam nenarazil úplně plnou rychle. Ok, to se trošku jinak zatočilo. To se vůbec nestalo samozřejmě. Vůbec jsem nesrazil 2 sloupy za sebou. Ne. Ještě kolo, jasně. Ok, vždycky jsme jezdili tady rovně. Tak se aspoň tady doleva konečně podíváme. No to ještě někam dál možná i vede, tady to tak vypadá. Tak to pak můžeme taky prozkoumat. Každopádně já teďka zajdu semka. To tady to vypadá docela nadějně. Ale netuším, kolik toho materiálu bude, no. Ale jako něco to aspoň bude. Tak. O, opravdu dřevěná prkna, 2. A tak to se hodí. Jako nějaká kolej už půjde udělat, asi. Aspoň jedna kolej už asi půjde udělat, si myslím. Já už teď nevím, kolik tam toho bylo potřeba, ale myslím si, že jo, no. Jo, tadyhle je potřeba postavit dřevěný most, jo. Třeba se tam bude dát dostat i bez toho, ale opám se, že asi ne. Ty vole, tak jestli tam je potřeba to postavit dřevěný most, tak se moc nevyplatí to vzít jako tam. Na ty koleje. No já se tam podívám. Protože bychom pak museli jako semka vozit, když to máme hnedka u toho, tak bychom to museli vozit úplně kdo ví odkaď. Já jim tady nacouvám do pole, to budu rádi určitě. Ale já se tam mrknu. A jo, je tady most, no. Tak záleží, kolik toho materiálu je tam potřeba, no. Jestli jsou jenom 2, tak to tam asi hodím, no. Doufám, že to vylepšení bude stát za to teda aspoň. Jsou potřeba 2. No dobře, já to hodím sem teda, no. Asi teda jo, no. Tak teda dobře, no. O. No to je krásný most. To je nádhera. Jsem úplně nadšený. Teď se to pod náma propadne rovnou. Protože to jsou takový strašně starý prkna, kdo ví jakém stavu, když jsem tam dal nějaký krásný nový, tyjo. Tak ale aspoň získáme to vylepšení. Asi teda. S trochou štěstí. Za první, co je tady za úkol? To nějaký random to, co to je? Že mám dovést cihly, aha. Tak to teď nepotřebujeme úplně, ale tady máme to vylepšení. O, zvýšené, ale to není pro tohle auto, aha.
A pro jaký auto? Tak to, to ještě nemám, ty vole, tohle auto ani najít tady. Takže jako pěkně, ale není to úplně pro tohle auto. OK, tady jsou jako všude cihly, jo. Dobře. No jakože jinak budeme získávat samozřejmě teda potom to dřevo. Tak to bude muset asi z té druhé mapy, tady nic blíž asi jako nebude. Jo, tady jsou ty, tady je ten tunel, jasně. Dřevěná konstrukce, ano. Tady jsou tady samozřejmě taky takový různý ty konstrukce, a počkejte, mi teďka hledá tenhle ten quest. To úplně nepotřebuji. Já si dám jakože sledovat tohle jenom kvůli těm prknám. Meteostanice, jasně, tam se to má jako odvést. Skládka dřeva, tady jsou akorát sklady. A tady ta pila, no, kde se budou vyrábět ty dřevěný prkna. Ale dají se tam navozit v pohodě odsaď to, no. No. To jako nebude zase takový problém to tam navést tudy asi. A nebo odsaď případně. Jo, tady to uděláme jednoduše, protože my pojedeme odsaď. OK. Ale tak to uděláme takhle. Když to možná necháme už na příště, ty krása. No, to necháme možná na příště. Ale já akorát tady nastavím to, s čím pojedem, ty jo. Protože my asi si dáme tohle. Já teď nevím, jestli to půjde. Hele, nevíte někdo, jestli tam půjde naložit to automaticky, to dřevo. To si nejsem totiž jistý. Jestli na to potřebujeme ten jeřáb, anebo jestli tam stačí automaticky. Ale jako vždycky všude bylo to. Vždycky všude bylo jako automaticky, že to můžete i naložit, takže možná, že to jako bude stačit. Ale ono tady koukám, asi stejně zase tak toho moc jako varianty nejsou, protože vy tady dáte předek nosiče klád a stejně potřebujete ten zadek nosiček klád, takže já můžu jako hádám dát úplně v pohodě tohle oboje, protože to jako ničemu nevadí, hádám, jak je tohle delší. No a budu muset si ještě k tomu asi koupit, teda zřejmě, tyhle to bude docela masakr, ale k tomu si zřejmě teda budu muset koupit ještě, no asi přívěs na klády, ne? Ono možná záleží, jak dlouhý ty klády. Jo, počkej, zadek nosiče klád, tohle jsem chtěl vzít. Ne, přívěs na klády. Jako možná něco má přímo nástavu na klády. Ale jinak tady máme ten zadek nosiče klád. Ty vole, to je dobře drahý. Tohle je docela hustý, no. Ty vole, na to dřevo takhle. To je zajímavá kombinace. No tak to nás čeká asi příště s tímhle jízda, jo. Což to bude, myslím si, docela zajímavý. Ale jako ty krása, baví mě to, jo. Baví mě Snowden. Super, super, jo. OK, ale pro dnešní video ze hry Snowden to bude všechno. Já vám děkuji moc za sledování tohle z toho videa. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak tady hoďte určitě like a samozřejmě můžete hodit taky odběr, pokud tady ještě nemáte, aby vám neunikly žádný další videjka. Zapněte si taky určitě oznámení pomocí zvonečku, aby jste dostali oznámení o těch nových videích a neunikly vám. No a potom samozřejmě máte v popisku videa všechny možné důležité odkazy. Čekujte určitě Twitch, kde většinou streamu. Teď jsme tam dost hráli i Snowrunner právě, takže rozhodně doporučuji sledovat i streamy ze Snowrunneru. Všechno máte právě na Twitchi, takže doporučuji si tam hodit follow na Twitch a sledovat tam streamy. No a potom máte samozřejmě v popisku videa další odkazy na sociální sítě jako Instagram a nebo samozřejmě Facebook a tak dále a tak dále. Takže všechno máte v popisku videa důležitýho. No a pak máte nakonec ještě k tomu v popisku videa odkaz na Instant Gaming, kde si můžete za výhodnou cenu koupit jak Snowrunner, tak samozřejmě spoustu další her, takže se můžete mrknout. No a nakonec máte taky odkaz v popisku videa na YouTube členství, který můžete podpořit právě další tvorbu na tomhle kanále. Díky moc všem členům YouTube členství a potom samozřejmě, kdybyste chtěli, tak můžete čeknout taky náš merch, který máte teda v popisku videa samozřejmě odkaz taky na náš oficiální e-shop. Vy můžete čeknout naše přednedávném představení GameKeeper.cz trička, pokud ještě nemáte, tak se určitě můžete mrknout a samozřejmě tam najdete i další věci. Tak jo, já se s vámi loučím, mějte se a čau.